protože máme dneska takovou kombinovanou degustaci, tak nastupuje první pivní extraliga i v kombinované sestavě. Takže vítám mezi náma Radka, Denisu, Davida a Honzu. Chovejte se k našim východním přátelům slušně a pokud možno i po oznámení výsledků. Výsledky československého finále. Tam tadadá. Oba dva vítězové mimo třetí místo. Národní kol mimo 31 bodů. Vzorek číslo 10. A je to zlatý bažant. Tam už byl. No, ale byla 73. Ale ten současný. Současný. Druhé místo. 31. Druhé místo 30 bodů. Vzorek číslo 3. Holba. Ty tady jo. A modří už vědí, že první místo získává za 28 bodů. Vzorek číslo 7. A je to Gambrinus. Sláva. Sláva. Koukám na výsledky československého superfinále 2017 ležáků běžně dostupný v obchodní síti a Slovákům ale tentokrát gratulovat k žádnému vítězství. Nemůžeme, toho se dožili v jiných letech, tak třeba zase příště a my si oslavíme vítězství českých ležáků. Sláva.